Dobrý den, já vás vítám u mého prvního videa v sekci Jak na to. Dnes se podíváme, jak jailbreakovat vaše i zařízení, které má operační systém 5.0.1. Jediné, co budete potřebovat, je tedy i zařízení s nainstalovaným příslušným operačním systémem a pak dále kabel k počítači, abyste mohli vaše i zařízení připojit. Dále budeme potřebovat aplikaci Red Snow, na ní najdete odkaz vlastně v popisu tohoto videa. Najdeme si tedy stránky, kde můžete stáhnout tuto aplikaci a vybereme Red Snow 0.9.10 beta 1, tento vlastně řádek, a tam si vybereme, pro jaký operační systém ji chceme nainstalovat a stáhnout. Pak v downloadech si vlastně otevřeme tu aplikaci. Tak a tady už vidíte, že máme nějaké menu. Připojíme vaše i zařízení a poté ho vypneme. Klikneme na jailbreak, potvrdíme a je tady takový postup, zdá se šílený, ale funguje to. Musíte po 3 sekundy podržet tlačítko na uspávání, poté ještě na 10 sekund přidržet home button i s tím tlačítkem na uspávání a pak vlastně prst sundat z toho tlačítka na uspávání a jenom čistých 15 sekund držet tlačítko home button. Pak, když dáte pokračovat a ono se to povede, tak vám tady jakoby naskočí taková modrá lišta, která vám bude ukazovat průběh stahování toho jailbreaku do vašeho i zařízení. Poté vám vlastně na obrazovce i zařízení začnou běhat taková slova, písmena s bílou barvou na černém podkladu. Vypadá to děsivě, jako kdyby se to i zařízení rozbilo či co, ale je to úplně v pohodě. Já jsem se toho taky bál a nic to s tím i zařízením neudělalo. Jenom ten jailbreak. Poté, co se vám to nainstaluje, pak jenom normálně odemknete vaše i zařízení a tam už na ploše bude jediná změna, že tam budete mít Cydia Store, kde můžete stahovat různé tweaky a vylepšení pro váš iOS device. Takže já vám děkuji za sledování, doufám, že vám toto video pomohlo a určitě si jailbreakujte vaše i zařízení.